No víš co, můžeš si tak teď. Kurva. No píšej, tak. Verťo! A jedem! Všichni! No. Děláš prdel, no. Vypni tam arabskou muziku. Já tě zabiju. Debile, vole, ale ty jste to tu montovali, vole, dohromady. Pak to bych montoval zpátky, až tě zabiju. Ne, pust tam něco, dělej, já chci tancovat. Píči, vole, kanička mi vyletěla. Můžu se spíš bavovat. Vyvolá se spíš do píče, Ty vole, proč nedopustit svou přestání, přenesli to z Media Player. máš rozbitý. Já potřebuji si Tak čeho tam? Přes co ty fale přijedáš filmy? Nedám. Co? Nedám. Média nepoužívám, nepomalíš. No vole, počkače, kámo. A já to nebudu to. Já to nemám tancovat. Tady to vole, tady ještě jak chcíte, než začne hrát, jo. Tak na to můžu tancovat tak hovno, ty vole. Počkej, už to bude. Už mi bude 60, vole, ještě bude. Už na 40. A ty žuváte už chvíje, vole. Jdeš špatný, to ne. Pojď, pojď taky tancovat. Pojď se, tady máš. Tam je sám. Tady máš. Tady máš.